Vážení diváci, jistě si vzpomínáte, že jsme vám na jaře letošního roku představili úžasný muzikál Dear Evan Hansen, který uvádíme v české premiéře v režii Stanislava Moši. Na jaře se odehrálo pár takových předpremiér a za chvíli brzy nás čeká hlavní premiéra. Dokonce to budou premiéry dvě, protože na titulní roli máme dva herce, Honzu Broška a Marka Salvadoriho. No a já jsem si tyto dva výjimečné herce pozval dnes na rozhovor, ale ještě než se k tomu dostaneme, tak se pojďme podívat na tiskovou konferenci. 2. března roku 2017 jsme měli možnost, nebyl jsem tam sám a byli tam zástupci našeho divadla, jak tak jezdíme po těch svých spanilých výpravách za dobrým hudebním divadlem po světě, tak jsme byli na Broadway 2. března 17 a tam jsme viděli ani ještě 5 měsíců starý muzikál Dear Evan Hansen, který byl premiérovaný na podzim roku 2016, k tomu se ještě dostaneme. A musím říct, že jsem zažil obdobné nadšení, tak jako kdysi jsem před lety viděl na Broadway poprvé v životě muzikál Spring Awakening, Procitnutí jara. Je to muzikál podobného charakteru, stejně tak můžu říct, že podobný charakter měl i jiný komorní muzikál, který jsme uvedli na činohodné scéně, Next to Normal. Titulní roli, to je jediná alternace, která je tam realizována, Evna Hansena, o tu se dělí Jan Brožek. Dobrý den. A Marco Salvadori. Musím říct, že se jedná o extrémně náročnou roli, kterých je na repertoáru celosvětové dramaturgie hudebního divadla jen málo a jsem nesmírně rád, že shodou okolností v našem divadle máme dva tak šikovné herce, kteří mohou na absolutně dosažitelné úrovni tuto roli zvládnout. Proč jsem spadl na záda, když jsem ten muzikál viděl? Protože se jedná o něco, co je v současném světě, v oblasti divadla, a špatně se to vysvětluje. Vy jste to někteří viděli, ale pro mě byla dominantní autenticita příběhu člověka, mladé bytosti lidské, která je těsně za přerodem z dítěte do dospělého muže a musí se vyrovnávat jak svou latentní nemocí. To je nemoc, která dnes čím dále tím více potrefuje v uvozovkách mladé generace. A to je sice právě to srovnávání se s tím světem dospělých, ale tady násobeno tím, že ten svět dospělých není jediným světem, ve kterém ta mladá bytost existuje, ale stejně tak dominantní pro jeho existenci je i ten svět virtuální, to znamená svět internetu, který se stává jedním z hlavních, taky jednou z hlavních rolí celého toho příběhu. A to je všechno, co k tomu řekneš. A co chceš, abych řekl? Stejně neposlouchám. Vidíš, neposlouchám. Bez tak je zhulenej. Zhulenej je rozhodně. Ti to hajzlu. Není to hajzlu. Teď se to, bratra, navážet nemusíš. Není to konstruktivní. Tak to si snad děláš, prdel. Zoe, prosím. A navíc, zhulený není. Conore. Já nechci, aby si do školy chodil zhulený. Mluvili jsme o tom. Skvělý. Takže nepůjdu vůbec. Díky, mami. Ono to celé vzniklo, celý ten nápad, vlastně z autentického zážitku jednoho z autorů ze střední školy, kde se opravdu stalo něco podobného, co se v tom muzikále potom, o čem se tam hraje, to jest, že jeden ze spolužáků tragicky zemřel a ostatní spolužáci, i ti, kteří ho v podstatě neznali, se o tom velmi jako začali šířit na sociálních sítích a tak jako nějakým způsobem se strhla taková jakoby téměř až mediální nějaká kampaň o tom spolužákovi, ale od lidí, kteří ho prakticky neznali. Mladý muž, Bench Pasek, který se svým parťákem Justinem Paulem seznámil při studiu herectví. Vzpomínají na to, že na té škole herecké dostávali tak malé role, tak malé příležitosti, že se rozhodli, že si musí něco napsat sami, aby si konečně pořádně zahráli. Jsou spoluautoři písňových textů ve filmovém muzikálu La La Land, nebo jsou také autoři některých písní z muzikálu největší, filmového muzikálu Největší showman,
předpokládám, že tato díla vám nejsou neznáma. Hnedka po té premiéře se z toho muzikálu stal opravdu fenomén. Já jsem ten muzikál viděl potom mnohem později v Londýně a měl jsem z toho taky obrovský zážitek a jsem neskutečně rád, že se nám podařilo toto fantastické dílo nasadit a naskoušet a já se moc budu těšit, aby se mu dařilo, protože to mám opravdu rád. Jestli něčemu chybí muzikálový patos, tak to je přesně toto představení. Protože je to napsané svěžím, moderním jazykem, takovým novým pro muzikál, nepříliš obvyklým. Ta muzika je jednoduchá, nápaditá, nikoliv hloupá, naopak bohatá, bych řekl. Takže jestli chcete jít opravdu na muziku, tak doporučuji tenhle muzikál, je to skvělý. Nejenom silný, chytlavý drama, ale výborná muzika. Pro mě samotnou bylo období náct, dejme tomu od nějakého 16. roku do 20 let, velmi náročné a v podstatě se dá říct, že jsem nějakým způsobem bojovala s podobnýma otázkama, které řeší Zoe, čili najednou se k tomu jakoby vrátit mělo trošku až terapeutické účinky pro mě samotnou. A musím říct, ohledně toho, co mě na Zoe baví, je vlastně to, že Zoe je jako cibule. Postupně odlupujete všechny ty vrstvy, kterých je tam opravdu velmi hodně u té role a každé to její chování, každá její reakce má vlastně své opodstatnění, odůvodnění. Já jsem ji tak pojala komicky, myslím, a baví mě nové technologie, které v tomto představení jsou jako, že má svůj vlastní MacBook, který jsem nikdy nevlastnila, takže já si to užívám po této stránce velice a i když je to taková šprtka, tak má určitá traumata, taky tam nese nějaký druh osamělosti, ale baví mě jí hrát prostě. On tím, že je to právě on, kdo zemře na tom začátku, tak jak již bylo naznačeno, tak vlastně je tam ta fáze, kdy je naživu a kdy ho vnímáme nějak tak, jak se chová před těmi spolužáky nebo před rodiči, prostě je zatažený, agresivní, všechno možné. No ale potom se zjevuje Evnovi jako jeho v uvozovkách imaginární nejlepší kamarád a najednou je jiný, protože jednak je takový, jak si ho Evn představuje, jak si myslí, že by jaký by asi mohl být, protože ho neznal vlastně moc dobře. Zároveň si do něj promítá svoji nějakou představu i sebe částečně, nebo toho, jak by měl ten ideální kamarád vypadat. Je to vlastně strašně zajímavé, musel jsem se i na kluky nějakým způsobem trošku napojit, aby jsme toho Connora vlastně trošku tvořili spolu, protože to z velké části musí být i jako představa toho Evna. Přijďte si to s námi užít, jedná se opravdu o něco mimořádného. Ale ani se tím nebudu trápit, protože to není jako, nebude to jako tenkrát, když jsi měl super šanci seznámit se s Zoe. V loni na koncertě jazzbandu by si pak čekal, aby si s ní mohl promluvit a říct jí, jak byla skvělá. A chtěl se stvářit jakože ani neznáš její jméno, jakože to máš úplně na háku. A ona by se ti představila a ty bys byl jako, počkej, sorry, neslyšel jsem tě, Chloe, říkala si, že se jmenuješ Chloe. A ona by byla jako, ne, jsem Zoe, říkala jsem Zoe. A ty bys byl jako, víš, já jsem myslel, že říkala Chloe, protože já jsem strašně busy. No ale nakonec jí nic neřekl, protože se zbál, že máš spocené ruce. I když zas tak spocené nebyly. Teda, dokud se začal bát, že jsou spocené, tak se ti z toho spotili. No. No a pak si je strčil na záchodech pod sušák. Ale pak byly dál spocené a ještě k tomu byly dost teplé. Tak pánové, kluci, budu vás oslovovat kluci, protože hrajete malé kluky. Nebo mladé kluky. Právě skončila generálka. Kdo jste jí měl? Já. Ty. Takže tebe čeká teprve? Přemýšlím, jestli jsi nervózní, ale nevypadáš. Ne, ani ne. Nevypadáš. Tím se právě dostaneme k tomu, že není obvyklý, aby se již naskoušená inscenace, už teďka před půl rokem, odpremiérovala teprve po půl roce. Jaký to je znovu do toho skákat po tom půl roce, kdy už jste to snad uměli a všechno věděli? Já to asi teprve zjistím, protože jsem teď nejel tu generálku. Takže teď to bude první tvoje, potom půl roce návrat. Tak Honzíku, pro tebe to bude jaký návrat?
Jako byť si to člověk zopakuje, ono půl roku je hodně času na jakékoliv představení, které to, ale hlavně jsme to nehráli moc krát před tím půl rokem, takže to není úplně maximálně uložené, tak jak by mohlo být třeba, kdyby se to hrálo 30krát, pak se to na půl roku odložilo, pak jsme se k tomu vrátili, tak by to bylo asi něco jiného. Trošičku to byla vzpomínací zkouška, ale dostali jsme se od začátku na konec. Myslím si, že se ctí, víceméně se jako nějaké věci pokazily. Něco ne, něco jo, podařilo se to, nějak jsme se z toho vždycky vylhali a víme, na co se podívat hlavně. Ale jsou to drobnosti, jako ať to nezní, že nějaké to jako ve špatném stavu není. Jsou to jako, tamhle někomu vypadne půl větičky, tamhle někomu slovo, někdy si skočíme do řeči, ale... Jsem taková oprašovačka, ale těch generálek bude víc. A má se, nebo ne? Mělo tak zítra jsou dvě veřejné. Zítra ještě jsou. Takže už se nic jako nevylepšuje od toho března. Už to bylo dost dobrý, tak já jsem to sám viděl. Pan ředitel měl nějaké připomínky i k tomu, co bylo nějak narežírované, tak trošičku třeba změnil, nebo ptal se, jako, takhle jsme to tehdy měli, tak pojďme to udělat takhle. Ale bylo to, já nevím, dvě věci. Takže jakoby, že nedá se říct, že by se něco extrémně měnilo. Byl konkurs na tuhle roli tady v divadle, což není úplně obvyklé. Bylo oslovených x mladých krásných mužů. A vy jste byli mezi nimi, vy jste to vyhráli. Škaredí staří nebyli osloveni. Ne, to jsme byli my, víš? Jo, a ti to vyhráli. Jaký to bylo pro vás ten konkurs? Chodíte tady takhle, byli jste někdy na konkurzu? Hrozný jako všechny konkurzy. Jo, stejný. No, jako ještě horší možná. Aha. No, s tím můžu jenom souhlasit. Každý, já nesnáším konkurzy teda a myslím si, že kdo se vyžívá v konkurzech, tak je prostě divnej a myslím si, že takový člověk snad možná ani neexistuje. Ale zároveň, tak když ti záleží na tom, abys to měl tu roli, nebo aby to prostě vyšlo, tak je to vždycky stres strašný. Ale dopadlo to dobře pro vás, docela. Docela jo, docela se dá říct. To se uvidí, ne? To se uvidí. Jaký máte vztah k tomu muzikálu? Tak já třeba osobně sleduju tu moderní scénu, a takže jsem to znal a miloval. Takže jsem hrozně rád, že to můžu dělat a téma sebevraždy je mi jako velmi osobně známé. Takže ty myšlenky mi nejsou cizí, takže sám jsem si tím prošel a takže tak. A viděl jsi to třeba předtím někde? Naživo ne, ale teď možná, nebo pravděpodobně, se dostavím na UK tour Dear Evan Hansen. Teďka s tím novým, oni teďka jedou po Anglii, tak dostal jsem lístky. A když tak zaskočíš, když bude potřeba. Anglicky to umíš taky, ale ne. Jo. No ne. Tak jenom něco. A ty, Honzi? No, já jsem se k tomu dostal pár měsíců potom, co to mělo premiéru. Nevěděl jsem o tom, dozvěděl jsem se o tom od kolegy, který mi poslal záznam jedné z těch písniček, což je hlavně ta jako největší píseň vlastně, co tam asi je, nebo tak jako je považována za tu největší píseň, co tam je. A v tu chvíli jsem se do toho zamiloval, poslouchal jsem to několik let. Anglicky to si troufnu znám, protože jsem některý i zpíval anglicky ty písničky ještě předtím, než vůbec byl konkurs, než se vůbec rozhodlo, že to u nás bude. A měl jsem to štěstí to vidět teda před Dernierou na londýnském West Endu. Takže, a ještě jsem měl hrozný štěstí. Zrovna ten den, tak tam byly takové ty... Tak hrál tam Sam Tutti, který prostě je fantastický, ale že byly nějaké rush tickets. A já jsem měl hroznou haluz, že my jsme prostě ty rush tickets sehnali, takže já jsem seděl v první řadě a zrovna v místě přímo přede mnou takhle zpíval ten Sam Tutti většinu těch hlavních fláků, takže já jsem takhle mi tekly slzy, seděl jsem tam teďka se svojí manželkou už, jsme seděli vedle sebe a začala pauza a kolem mě ty lidi, tak se zvedli a šli si koupit tu zmrzlinu s těma taškama, já nevím co, a my takhle úplně usazení, tak jsme se na ně otočili a co, jste z kamene nebo co, takže já jsem si to fakt, no. A to jsi ještě netušil? To jsem ještě vůbec netušil, že to bude tady, no. A že to tam je, budeš stát ty. A že tam budu stát, když jsem si to jako hrozně přál, samozřejmě. Když jsme u toho konkurzu, tak jak jste se popasovali s tím, že nebo báli jste se toho, že můžete být třeba starší na tu roli, protože mně bylo řečeno, že jsem to zaspíval strašně krásně, že jako jsem fakt šikovnej. Ne, dělám si legraci. Ne, jakože to, ale že jsem jako tlustej a starý člověk už. Počkej, takhle ti to bylo řečit. Takže jestli byste neměli jako podobné obavy, že vám to řeknou třeba, protože ten, kolik mu je Hansenovi? 17. By boom mělo ano být. Takže jako zhodíte fous, ale
Nějak jste se s tím popasovávali, že jste třeba starší, nebo se fakt tak i převtělíte, i se cítíte mladě, pomůže tomu třeba kostým a tak? Tak já třeba jsem se snažil jako vycházet z nějakých zkušeností z toho mládí, takže občas, když to jako sedne a jsem v tom stavu té flow, tak mám pocit, že jako když ta pravda se povede, to jako berte s rezervou, takže takový ty intonace najednou slyším, co jsem třeba dělal, když mi bylo těch 18, 17, jak jsem byl třeba škardej na mámu nebo tak, takže to najednou jako cítím znovu. Aha. Plus když oholíš tvář, tak... Tak jasně, vlastně... že nebudu vypadat asi na 17, no, jo, děláme asi oba, co jde, abychom tomu pomohli i v maskérnách a tak. Ale určité herecké prostředky se asi dají použít, abychom pomohli. A to by pomáhají hlavně maskéři teda? Jo, mě pomáhají hlavně... Ne, tak já jsem si to nějak ani nepřipouštěl. Nějak jsem jako nikdy neřešil, jestli jsem na tom starý nebo ne, protože já vlastně sice mám nějaký jako fyzický věk, ale já v té hlavě jsem pořád to děcko, takže... Takže já jsem se jenom jako... Ale samozřejmě jsem se vrátil s nějakýma zkušenostma do toho věku, což byl nějaký přerod. U mě to byl přerod ze základky na střední. Tak jsem si vzpomněl na nějaké věci, co se tam děli. Hádky s mámou mi taky nejsou cizí. Naši jsou rozvedení od mých 7 let, což taky vlastně zencnem jako koresponduje. Takže já jsem sáhl do toho, co mám a vycházím z toho hlavně. No. Wow, to je skutečně působivé. A když jsem měla hodně práce, našla jsem si vážně skvělé kámoše. No, teda spíš známe. Jo, no, nechtěla bys, teda já nevím, jestli teď, nechtěla bys mi podepisovat sádru? Pane bože, co se ti stalo s rukou? No, zlomil jsem si, já lezl jsem na strop. Fakt, moje babička si v červenci zlomila kyčel, když lezla do vany. Podle doktoru to byl začátek konce, protože pak umřela. Šťastný první den! A když teda říkáte některé ty témata, které jsou s tím mládím spojený, tak a které jste znovu museli po nich pátrat a vzpomínat na ně, tak které jsou vám třeba jako byly ty nejosobnější, jestli nám to prozradíte a jestli to třeba nebylo i náročné se do toho znovu vracet. Ty jsi mluvil i o té sebevraždě, která je tam jako zásadním tématem. Pro mě to bylo velmi náročné zkoušení. Já si úplně pamatuju ten moment, kdy jsme poprvé to jeli v kuse na zkušebně. A teď jako nechci prozrazovat ten děj, ale je tam to téma té sebevraždy a já si úplně uvědomuji, jak jsem si jako vzpomněl na některé momenty v mém životě. A pro mě bylo zajímavé, já jsem to říkal i Mirkovi, Ondrovi, našemu dramaturgovi a profesorovi našemu společnému, že jsem se jako styděl. A myslím si, že i to je ten jeden z důvodů... Jako v mládí nebo... Ne. Vyloženě jsem se styděl za to zveřejnění toho jako procesu, toho problému, nebo jak to mám říct. Ono to není jediný téma toho představení, že jo, tam je... Vztah s matkou, rozvod rodičů, to myslím, že dnešní, nebo naše generace, je taková ta generace bez otců. Bylo to velmi náročné zkoušení, ale ono to je, na jednu stranu je to jako strašně terapeutické, no, si to prožít za tu postavu a je to takové katarzní. Na co jsem si hlavně vzpomněl, protože nějaký ten rozvod a to má člověk fakt vrytý do paměti, na to si vzpomínat nemusí, ale když jsem... Naschvál jsem si procházel nějaká místa třeba v Jundrově, kde jsem vyrůstal a tady tohleto. A vzpomněl jsem si na ty chvíle toho osamění, no, protože já jsem fakt nebyl úplnej oblíbenec třídy nikdy. Takový malej, flanelová košile, od maminky nachystaná svačina. Takže já jsem byl fakt jako velmi lehký cíl a nikdo se mnou moc nebavil. Takže takový to, že si člověk vytváří vlastní příběhy. A ta samota jako. A ta samota, proto je mi to téma, jako nejsi v tom sám. Poměrně jako zajímavý a přijde mi, že je to super to zveřejnit, protože já jsem tehdy byl sám a dost jsem se v tom plácal sám a místo toho, abych řekl, hele, já jsem sám, potřeboval bych asi pomoc, tak jsem si o tu pomoc nikdy neřekl a nějak jsem se to snažil vyřešit po svém a myslím si, že mě to i teďka do té dospělosti nějakým způsobem třeba provází, že spoustu věcí si řeším sám, nejsem schopný se o ně podělit, to nějaká jako věc, se kterou se snažím pracovat samozřejmě, protože o ní vím, ale jsou to ty věci, které člověk načerpá prostě v mládí a ty nechtěné věci, no. Jako to je zajímavý, někdy je to lepší vyřešit s někým. Že teda to jako většina z nás asi prožívala a prožila
A vlastně svým způsobem je to muzikál možná úplně nejideálnější právě pro tuhle generaci. Takže kéž by došli, jakože takový 16, 17, 18 letí, který to může pomoct? Myslíte si, že může? Jako, nebo že... To je otázka. Ona určitě nejlepší, naději, jako, nebo... když někdo má fakt problém, tak je nejlepší samozřejmě nějaká odborná pomoc. Ale tohle může být určitě způsob, jak na to upozornit. A třeba to pro někoho může být velká pomoc, že právě zjistí, že je to relativně univerzální zkušenost. Víš, byli tak smutní. Jeho rodiče, jeho máma byla úplně... Já jsem nikdy předtím nikoho tak nešťastného neviděl. No, to je výborný, že se jí chystáš říct pravdu o tom tvým ujetým dopise. To je určitě brutálně rozveselý. Tak jo. Tak čau. Každičké dítě má sen a věří, že mu svět náleží. Však slunce nehde jen a drobíky se stal přítěží. Je to nejtěžší, co jste kdy, co před vámi po pěvecké stránce stálo, nebo ne? Jak jsem dělal Vestku v Ostravském národním divadle, tak to bylo jako zase těžké jiným způsobem, a protože to je taková klasičtější, nebo použil jsem klasičtější techniku, a tady vlastně zase naopak člověk by měl využít jako popovější techniku. Takže je to, ale takhle na tvoji otázku, ano, je to to asi nejtěžší, s čím jsem se zatím ve své kariéře setkal. Já s tím souhlasím teda. Pro mě rozhodně je to nejtěžší, co jsem kdy dělal. A hlavně z důvodu vysokých tónů? Jako, ne. Není to není, jako... jakože to je tak komplexní balíček. Tam každá písnička skýtá takové jako zatáčky šílené. Velmi často jsou to nějaké rychlé přechody z vršku dolů, vysoké tóny, jak říkáš, samozřejmě taky, ale není to jenom tohle, jde to z lyrické pasáže do nějaké silnější. Mm-hmm. Je tam fakt těch jako z těch míst, kde se člověk může vybourat, je tam strašně moc. A ne vždycky se podaří všechny vybrat, myslím si, že se asi dlouho nepodaří všechny vybrat, ale no, pořád u toho musíš přemýšlet, co přijde dál. A zároveň musíš být v té roli, zároveň se snažíš předat nějaké emoce. Je to jako ten komplexní balíček předat dopředu je fakt jako... Nemůžeš se soustředit jenom na to? Nejde, ano, přesně tak. Protože ve chvíli, když se soustředíš na zpěv, tak z tebe nejde ten význam těch věcí, je to potřeba se na tím. Já třeba si úplně pamatuju v té minulé sérii, kdy jsme hráli, a to bylo, myslím, to poslední představení, co jsem hrál. Já tam na konci brečím. A viděl jsem právě jeden rozhovor s Benem Pletem, teď nevím, u koho to byl, u Lettermana nebo tak. Což je ten... To je ten hlavní... Ne, jsem tu, ty, ten byl na Westendu. Ben Plet byl ten první, ten jako... Jo, když si pustíte ten film, tak tam hraje Ben. A on právě mluvil o poslední písničce Words Fail. Teď nevím, jak to máme přeloženo v češtině, ale to asi není důležité. No a tam by mělo dojít opravdu k breku toho Evana, kdy on se prostě složí psychicky. A fakt si pamatuju, že ten Ben tam mluvil o tom, protože člověk, když brečí, tak se zahlení. Aha. Ale potom následně, když brečí a má zpívat, tak s tím, pardon, je to nechutné, ale s těmi hleny se jako blbě zpívají vyšší polohy. A on právě v tom interview, mi to přišlo jako dost zajímavý, že on řešil, kdy jako ty hleny, kdy se jich zbavit, jo? A on to jako ukazoval, že prostě... tak to jsem si vzpomněl právě na něho velmi, velmi jako v tom posledním představení, které jsem měl, kdy jsem měl podobnou situaci. Teda po pěvecké stránce našli jste třeba někoho, nějakého ještě kouče nebo ze školy, z JAMU třeba profesora, nebo tady vím, že Dan Rimeš kolega pomáhá, tak řešili jste to úplně sami, nebo je potřeba třeba i pro profesionála, jako jste vy,
jako stále někdo, kdo třeba mu poradí nějak? Určitě. Je to potřeba, zjistil jsem to po tomto projektu, že je to skvělý mít kohokoliv prakticky, kdo tomu rozumí aspoň trochu, minimálně pro tu zpětnou vazbu. A já mám, teď aktuálně jsme to hrozně rád, Lukáše Janotu, kterého jsem dlouho uhánil, až mi na to kývl, že mi pomůže a je to prostě je skvělý, jako je fakt úžasný. I profíci sportovci mají vlastně svého trenéra, který jasně. Byť nedokáže to, co oni, tak jim umí poradit, jak to mají dokázat. Když to, my se slyšíme jinak, že jo? Jako když člověk zpívá, tak slyší až ten odraz jo, toho zvuku, nebo se slyší zevnitř, anebo může mu udělat jako něco takového, takže ten zvuk jo, mi tam jde jako líp. Ale blbě se to hodnotí zevnitř. Jo? Vždycky je dobrý mít, proto existuje režisér. Jo? To je ten člověk, který to prostě, samozřejmě není to jeho jediná funkce nám říct, jak to vypadá, ale je dobrý jako mít člověka, který nám prostě může dát okamžitou zpětnou vazbu a v tom zpěvu je to normálně dovednost jako každá jiná. Prostě dá se v tom zlepšovat. A je super mít trenéra, no, kouče, cokoliv, jak to chceme pojmenovat. Lukáš si udělal čas i na tebe, nebo jsi našel jiný? Ne, já jsem s Lukášem vlastně vůbec jako nešel. Já vždycky jsem chodil za Danem Rimešem, protože máme spolu stejného pedagoga na JAMU, takže si rozumíme, to názvosloví máme podobný, takže se nemusíme si nějaké pojmy vysvětlovat. Ale já jsem tentokrát, protože moje manželka je zároveň vocal coach, učí i v jedné škole, takže si to půjdu zaspívat s ní jednou. To bylo před konkurzem ještě. Aha. A že půjdu s ní a pak, že půjdu za tím Danem a tohleto. A já jsem přišel na to, že vlastně člověk, který mi nejlíp poradí a nejrychleji je schopný to ze mě dostat, je moje vlastní manželka. Takže já jí tímto děkuju, protože bez ní by to nebylo. Ona opravdu se mnou udělala úplně zázraky. A já jsem vlastně potom šel za tím Danem. A Dan mi řekl, hele, já vlastně ti nemám jako co říct. To. Takže stále na tom pracujeme, jak říká Marko, je to neustálý běh. Takže moje trenérka, nejen trenérka, i protože dělá u nás kondiční tréninky, že u nás v divadle, tak nejen trenérka takhle fyzická, tak je to i moje trenérka hlasová. Takže je dobrý, že manželky se musí poslouchat. To je pravda, a mají vždycky pravdu, že samozřejmě. Takže já chodím zpívat s ní a strašně mi to pomáhá. Fakt mi rozumí, ví úplně přesně, drobnou nějakou větičku mě dostane tam, kam potřebuje a já to samozřejmě okamžitě slyším, že to je lepší, takže... Závěrem, jestli se, nebo určitě se těšíte, jestli jste třeba míň nervózní, ty jsi říkal, že vlastně teď ani... No teď, ale dneska tam ještě nebudou lidi, takže možná... Ale jestli jako je to v něčem jiný, že už jste si přece jenom něco odehráli, už znáte i ty reakce, všechno, anebo jestli je to premiéra jako každá jiná i s tou nervozitou. Ona určitě přijde, ta nervozita, myslím si, že u nás obou, ale třeba já to mám tak, že mě to vždycky jako díl trvá všechno, že si potřebuji jako projít přes ten můj procesor, ale pak, když už to mám jako vyřešený v sobě, tak většinou jsem v tom jako docela stabilní, že takže pro... ten půl rok byl dobrý. No já jsem za to vlastně hrozně rád, paradoxně, jako mě osobně, já nevím samozřejmě, jak to dopadne, jasně. Ale určitě dobře, přijďte se podívat, ale myslím si, že třeba i já to tak mám, že potřebuji víc času, ale když už ten proces, nebo ta, jak to mám říct, ta bariéra se prorazí, u toho herectví, no, u toho umění obecně je to velmi často o hlavě, nějaká psychologická bariéra se prorazí, tak já se jako hrozně jako vyčiluju, uklidním a zabydlím se v tom líp. Tak kéž to tak bude i na premiéře. Jedné i druhé. A ty, Honzi? Já jsem asi hodně nervózní, ale já jsem tramista. Já to tak mám. Já vždycky jsem nervózní. A vždycky i když se to hraje po 50, tak bývám nervózní. Ono to samozřejmě potom se to snižuje, ale jsem nervózní, jsem dost, tak ve chvíli, kdy ti na tom záleží, tak prostě ta nervozita tam je, ať děláš cokoliv, takže já jsem nervózní určitě. A vypadáte, že vám na tom záleží. To je dobře. Takže asi budeme oba dva nervózní. Takže vám držíme palce. Děkujeme, že jste si našli čas teďka mezi generálkama. Tobě na té večerní, ať to jde, ať to zpívá, ať premiéry proběhnou krásně. A vy se přijďte, milí diváci, podívat. Myslím si, že bude na co. Další skvělý pokus končí raný hádkou. Na dálnici už je zácpa.
dáš si další šálek kávy a všechno zase se zhroudit má. Tohle by byl všechno mít. Je to rébus, přemítáš, tisíce možností si